Ahoj, vítejte u dalšího videa, podíváme se na Alana Wakea 2. Je to netradiční formát, náhoda, okolnosti, situace, tomu chtěli, že tohle video předtáčíme ve čtvrtek, ono to není tak super důležitý, ale ve čtvrtek, takových jako večerních hodinách tady z tradičního koutku, ale prostě nebudeme moci vám posloužit živým streamem. Zcela výjimečně, tudíž taková záložní varianta, samozřejmě o Alana Wakea 2 vás nechceme ochudit, přesně, ale to video přichystáme dopředu a vaše případné dotazy samozřejmě pokusíme se zodpovědět v komentářích, budeme na ně reagovat nepochybně u recenze a možná se naskytne ještě nějaká příležitost na nějaký živý přenos, pokud by o něj jo byl zájem a my jsme to zvládli zařadit. Přesně tak. Já vás taky zdravím a vítám tradičně, byť teda, jak říká Jirka, v takovém našem jako offlineovém režimu. Myslím, že padlo všechno podstatné. Alan Wake 2, žavá novinka, vy to video, pokud se to všechno podařilo, tak ho sledujete v pátek, protože v pátek nad ránem ta hra už vyšla k dispozici, čili už si ji můžete zahrát, můžete se do ní pustit. Padlo zároveň tedy embargo na vlastně otevřený stream, řekněme, a video recenze, která dorazí od nás, tak už vlastně taky nebude svázaná těma podmínkama, které platily k 16. hodině včera, to znamená ve čtvrtek zase, pokud to všechno padlo a ty data a údaje od dnech sedí. Čili my to rozhrajeme od začátku, samozřejmě je zcela jasný a prostě očekávaný, že ta hra má příběh, ten příběh je důležitý a začne se odvíjet od prvních okamžiků. Tady dokonce na začátku je takový překvapení. Takže je jasný a logický, že pokud opravdu si to chcete celý užít sami, tak tenhle stream nebo tohle video vám to prozradí. Prostě tak to je. Jo? S tím hold musíme počítat a proto je tohle ta chvíle pro ty z vás, abyste třeba se s námi rozloučili. Utekli do temnoty někam a sami hráli Alana Wakea 2. A my to přitom nezjistíme, protože to nebudeme sledovat moci tak jako v živém přenosu. Mimochodem, autoři hned několika různýma cestama nabádali fanoušky nebo hráče, aby si připomněli události dosavadní, ty předchozí. Je i přímo ve hře nějaká rekapitulace jedničky? Člověče, není, a když to vlastně takhle říkáš, ty já jsem na tím ani nepozastavil. Že to je možná trochu škoda. A je to trochu škoda. Protože video tam možnost být ve Fortniteu a byly různý speciální videa, ve kterých si to mohl připomenout, že Spider-Man to teďka nedávno taky dělal. Jasně, tak to je takový to typický, jako když prostě třeba děláme pokecovou recenzi, že prostě dojde na něco, co si během toho recenzování ani si to neuvědomíš. Výváři z Remedy každopádně vydali video, mohli ho sem dát, mohli ho sem umístit. Video, který pro tohle to připravili, takže existuje, to video tady se mohlo objevit. To video vám rychle zrekapituluje příběh té jedničky. Není potřeba ho znát, to je nutný říct, jako proto, aby si mohl tuhle hru hrát. Jasně. Ale je tak úzce dvojka spojená s jedničkou i s jinýma hrama od Remedy, že by byl hřích to nevědět a vlastně jako připravit se o ty propojky, o ty spojnice, Protože pak by si možná ty momenty neužil. A byla by to fakt škoda. V tomhle případě, pokud máte tu možnost, není vám to jako zatěžko, máte prostor, věnujte a prostě máte jako i možnost třeba si tu hru koupit, nebo ji máte, věnujte jí prostě 10-11 hodin, nebo kolik trvalo možná, jo, tak nějak to bylo, ta jednička. Něco přes 10 hodin. Přesně, věnujte jí ten čas, zahrajte si to, třeba i takhle pěkně za čerstva a pak pokračujte v té dvojce. Ten zážitek bude jako lepší, bude ještě víc umocněný tím, že si to budete pamatovat a že prostě ten skok, ten 13-letý skok, který vlastně platí pro realitu, platí mezi těma hrama, ta hra vyšla v roce 2010, ta jednička a ta dvojka tedy po 13 letech, tak to platí i pro ten skok uvnitř té hry, v tom příběhu, to je důležitý. Tak to je vlastně jako dobrý určující moment a mohli byste si to osvěžit, abyste si to užili. Dobrá, na chatu nevidím v tuhle chvíli žádný důležitý otázky, takže se můžeme pustit rovnou do hry. Tebe požádám, abys nás přepnul, protože na tom se nic nemění. Pustíme si pěkně zvuk ze hry, aby jsme ten jsem už tam pustil. Slyšeli. Tak, ten by tam měl. Jsem ti to chtěl ovládat. Děkuju. Kablíkem. Já jen tady zkontroluji dvakrát měř, jednou řeš. Než to spustíme, tu novou hru, tak jsem v rychlosti určitě do nastavení, nebude to nic extra dlouhého, jenom vám chci ukázat, že opravdu výváři si dali záležit, že i v konzolové verzi vám třeba umožňují nastavit ovládání. To ovládání může být pořád do určitý míry trošku specificky vycházet z toho, jak se hýbala jednička, jak se ovládala jednička, takže nastavení té senzitivity určitě pro někoho velice, velice jako dobrá věc. Na druhou stranu, nenašli byste tady vlastně žádný rozsáhlý věci týkající se přístupnosti. Vlastně tohle je taková jakoby přístupnost, jasně, i když ne úplně všechno. Opravdu hodně běžný věci, rychlý otočení, takže jestli vůbec používat adaptivní triggery, to jsme viděli, že půjde vypnout. Chození prostě jako natapnutí a to přepínání. Takže jako vlastně nenabízí ta hra prvky přístupnosti. To je důležitý. Co se týče ovládání, to ta hra nás s tím seznámí a já jsem to hrál, že já to mám docela v ruce.
tohle, to je zajímavý a možná potenciálně kontroverzní trošku téma, jestli režim kvality nebo režim výkonu. Vývojáři dlouhou dobu vlastně říkali, že cílí na ten režim kvality, vlastně mluvili o tom, že tam žádný režim výkonu nebude. Na konzolích, že nemusí na konzolích, vůbec že nebude, pak řekli, nakonec, že jo, bude, jasně. Přesně, takže zahrajeme to na začátku na tu kvalitu, abyste viděli, že těch 30 fps jak to vypadá? Je takových těch únosných 30 fps. Okay. Jo, byť ale samozřejmě pak třeba v těch akčních pasážích jsem já uvítal a přepínal jsem na ten performance, takže... Je to mimochodem defaultní volba, často se hráči i řídí trošku jako tím, co tam ti vývojáři jako podstrčí, je to defaultní volba a předpokládám, že defaultně je zapnutý i motion blur a filmový zrna. Přesně tak, chvilku jsem to zkoušel úplně i bez toho, ten rozdíl třeba v té dané scéně jako nebyl nějak extra velký, ale vlastně je to vidět. Ono je to hodně daný zase individuálně vkusem, ale byly tady i hry, u kterých to vypnutí opravdu jako pomohlo objektivně tomu zážitku, nebo já nevím, napadlo mě třeba Cyberpunk na začátku na konzoli, že tam skoro všichni všechno vypínali, aby ten obraz byl přece jenom alespoň trochu čistší. Audio, nic extra speciálního, redukce basů, pokud byste potřebovali z nějakého důvodu přepínání do mona, to tady ta možnost je. No a pak interface, ten je ještě vlastně docela jako fajn, protože ty máš možnost to oholit natolik, že vlastně v tom interfejsu nemáš nic, že to hraješ bez hadu. Že to takový minimalistický. Je to takový fakt hodně minimalistický. Češtinu byste hledali oficiálně, bohužel marně, je tady polština, což by mohlo někomu jako vyhovovat, nebo mohlo by to potěšit. Každopádně, co už jsem zase koukal, tak jako na PCčko neoficiální čeština se nějaká chystá, nepochybně vznikne, protože je velký titul a ačkoliv tam toho textu je hodně, titulků a podobně, tak si myslím, že by to bylo jako hezký servis mít. Logicky teda ani dialogy nenabízejí češtinu, to je pochopitelný. Titulky zapnout můžete se objevovat jména v titulcích. Určitě jsou tady momenty a chvíle, kdy k vám někdo chvilku mluví a vy třeba jako nemáte úplně vědět, kdo to má být. Takový věci občas titulky reflektují nějakýma otazníčky, dvojtečka. Přesně. Takže je to tady podobně, čili jako tím úplně si nevyspoilerujete, ale já jsem to měl jako vypnutý. Pozadí pro ty titulky, to je jasný, velikost můžete měnit, bohužel se nikde neukazuje, neobjevuje v tom menu nějaký náhled, takže to musíš nastavit. A tohle, to jsem nepoužíval, je to teda pro znakový jazyk, jestli to chápu. Ne, já si myslím, že to je přepis cedulí. Cedulí, ježiš, a jo, jako in-world titul... science, ježiš, já jsem úplně, já jsem trochu mimo dneska večer, takže se omlouvám, pokud tady budou nějaký výpadky, jasně. Jako takže... občas to teda bývá, jestli můžeš i jako věci ze světa nechat trochu jako otitulkovat, nebo tak. Jo, jasně, máš samozřejmě pravdu. Jak má vypadat tvůj zaměřovač, nebo může skrýt ten interface, anebo aspoň třeba nějaký notifikace, které tam skáčou, nebo nějaký upozornění o widgetech. No, a ten poslední... cenzuroval na hotu. Cenzuroval jsem na hotu, protože ty to začátek... Ty cenzor z Hollywoodu ve 20. letech. Ano, přesně, protože nám milý náš účet na YouTube, tak jsem tu nudity na hotu jsem tady tedy cenzuroval. Defaultně je to vypnutý, tato položka, takže na hota tam je. Ježiš, tak za pár dní uvidíme to, co bylo u Baldur's Gate naposledy, lidi na streamech, na Twitchi, kteří jsou překvapení jako během možná, streamu, co vidí. Nebo? Možná jo. Jako není to takový to, že by si v menu mohl sledovat jako Baldur's Gate při vytváření. Ne, to postavy, chápu, ale že jsem myslel, že to bylo podobné v tom, že jako hra vlastně se vědělo, že tam budou jako nějaký tak nahatý lidi. Pro utlocitný americký publikum, hra z Finska, která se opravdu jako na mnoha místech nebere vážně. Ale ne náhodou finská sauna. Ano, jistě. Remedy jsou na nahotu zvyklí. Přirozenost. A téma sauny tady a vůbec Finů v té hře, jo, finský přízvuk, finský nějaký jako dědictví nebo pozadí a tak dále, sauna, jo, vlastně. A tak to tady všechno jako... Já jsem taky pro krásu a rozmanitost těla, nejenom nějaký jako modely a modelky, ale všichni buďme nahý v sauně. No dobře, pustíme se do toho, ale počkej, než to odstartuješ, poslední věc, hrajeme na režim kvality, ale já vím, že to je jako komplikovanější, ale jde nějak stručně říct, režim kvalita a výkonu, rozdíl v rozlišení. Já to z hlavy nevím, ale není to nativní 4K v režimu kvality, je to míň, no já jsem to psal do té recenze, je to kolem 1500p možná, něco takového. A co se týče režimu výkonu, tak je to jako 1440 je jako cíl, ale renderuje se ten obraz v 872p. A je upscalovaný. Jo. Ok. Tak. A teď ještě k tomu se nám vybil ovladač. To je pravý horor. Tak já jdu teď pro kablík. Dobře. Aspoň je to takový jako... Je to takový autentický, přesně. Ale já s tím začátkem počkám, Jirko, stejně. Protože já se ještě musím ještě zase já ohnout, že jo, dolů. Kakabel je tady. Přesně, kakabel je tu. Akorát teda to já musím jít daleko, vlastně my toho konzoli máme nějak daleko. Tak teď zase odejdu já. Dobře, no tak jsme se tady vystřídali. A pak mohli jsme odejít oba. Ti hortaxáci mají furt nějaký problém. Ale a nikdy nezačnou na čas. Tohle je stream v uvozovkách, který začal na čas, protože se natočil dřív, než se odvysílal, takže
problém vyřešen. Mimochodem, taky často píšete, že máme hororové hry hrát v noci. Tak jsme to splnili. Tak teď jsme to splnili. Přesně. Si tady furt svítíme? A nebylo to ani v plánu, teda jako, nebo stalo se to jako vlastně nechtěně, ale je to tady. Tak já jsem na to zvědavý, protože i to je ten leitmotiv té recenze a povídání našeho, který bude v pondělním vidcastu. Jak to, že je to horor a už ne thriller? Určitě. A já myslím, že od prvního okamžiku vlastně to docela horor je. No já se na to těším, já jsem na to zvědavý. Pojď. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. Mimochodem, tady sledujete už vlastně jako live action, že jo? Těch hraných sekvencí v té hře je vlastně docela dost. Mm-hmm. Zejména v té části s Alanem. Mm-hmm. A nejsou vůbec blbý. In a horror story there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. Je to takový jako vizuálně prostě nápaditý, to se mi samozřejmě líbí. Já myslím, že by se ti to jako Jirko líbilo, až najdeš čas hrát si to, myslím, jo, že budeš velmi spokojený. To je určitě hra, kterou vlastně bych si chtěl z té aktuální sezóny potom, až skončí ten největší nápor, rozhodně zahrát a bude to jedna z těch prvních, po který si rád někdy o Vánocích nebo před Vánoci sáhnu, třeba v prosinci už až to poleví. Taková výrazná hudba tady, já tady sledujem tu amplitudu, já malinko stáhnu, doufám, že to není úplně proti vám. My jsme samozřejmě testovali, ale až takový jako tiší scéně, ale nebojte, samozřejmě ta hra je vlastně na mnoha místech dost taková tichá a spíš to je o takovým tom, jako o takový ty tísni. Já jsem říkal Jirkovi, že začátek tohohle videa se ponese ve znamení chlupů. Začátek, za který by se ani Hideo Kojima nemusel jako stydět, myslím, ve smyslu jako takový jako špinavosti a svým tý bizarnosti. Tak stále ještě neovládáme, teď nevím, teda jako nějaký zásek tady přišel. No, to je fakt zvláštní. A jinak ti ale reaguje, no, ovládáš na ostatní věci, jo? No, právě. Když dáš jako nějaký menu nebo něco, a teď to vypadá. Už se konečně, no, to bylo teda zvláštní. No, nutno podotknout, že je to i jakýmsi podtextem tvý recenze, že tě provázely nějaký technické chyby a i takový jako drobný záseky tohohle druhu, ano, si tam zmiňoval, že začali při přechodu od někud někam, takže si prostě na chvíli ztratil kontrolu, ano, nad postavou. Začalo se tam objevovat prostě jakoby s blížícím se koncem té hry, že prostě tam probliklo vždycky ten obraz do černý a pak chvilku si nic nedělal. Co jsi o tom myslel, když jsi to sledoval poprvý sám, jakože, protože ten začátek je to... No, já jsem to hrál v noci, protože jsem to nainstaloval v pondělí někdy v noci. Měl jsem zhasnuto, seděl jsem na houpacím křesle před televizí. Možná zvýšíme trochu brightness, když on je to ve tmě samozřejmě. Ale asi máš pravdu, toto bude teda, jo, super tmavý. Tak já to, to je dobrá připomínka, tak já to pojďme to zvýším, aspoň... To je tady, myslím, v grafice. Nějakých 10%. Tady se to dělá. Dejme to na 60-65, aby tam lidi něco viděli, aby jsme si nenatočili prostě tunel. Jasně. Tak, hele, i pak v průběhu té hry jsem měl takový ty momenty, kdy prostě mě věci jako vyděsil takovým způsobem, že mě úplně přebíhal mráz po tvářích, po zádech, po ruce. Po vysoký. No, taky, když tady... Aha, takže takhle to vypadá. Tak o těch věcech už jsem něco slyšel. A je to dobře zakomponovaný, to já jsem si to, když jsi to popisoval, asi představoval mnohem jako naivnějc implementovaný, nebo jako tohle takový, dokáže jenom takový jako hloupý prolínačky toho asi obrazu, ale je to jako vlastně docela, na to, že to je jumpscare, hezky udělaný. Jo, jo, tohle ti fakt dokáže zvednout prostě ze židle. Tohle je vlastně způsob jumpscaru. Já vlastně jsem tam málo kdy narazil na to, že by tam před tebou něco spadlo, nebo že by na tebe někdo jako vybafnul, nebo něco takového. Takovýhle jako laciný úplně
jumpscary tam jako nejsou. No, já musím zatímco toto sledujeme připomenout, že Remedy je to tak půl roku, že jo, co se nechali slyšet, měli tu velkou ambici, nevím, jestli to byl šéf komunikace Tomáš Puha nebo někdo jiný, že cílí na to udělat tu nejhezčí hru roku 2023. Tak myslím, že teď se to jako sluší připomenout. Že jo, jako ta hra je fakt krásná. No. Že to autoři jako vlastně ambiciozně sami jako říkali, že to opravdu jako chtějí, aby ta hra byla prostě považovaná za top. Teď jak se leskne, začalo pršet. Mm, jo, to bylo to tam vidět už nějak ten, když ti tam něco pokropilo. Tak... Je možný, že někde trochu budu bloudit malinko, jestli jako ta cesta někde se trochu ztratí, ale už ne, dobrý. Hodně syrový, to samozřejmě nebyla ta jednička ani takhle jako násilná, nebo aspoň co si vzpomínám. Ta jednička byla popisovaná oficiálně jako thriller, ale opravdu i jako je to až takový groteskní ty výjevy, no. Některý jo. Tohle tam není tak častý, jako že by tam jako takhle řezali lidi, jo, nebo něco takového. To samozřejmě slouží jako k ustavení toho začátku. A má tady nějaký trenky. To jasně, teda v těch si i chodil, takže přesně, to je. Takže opravdu jako když to hrajete prostě bez té cenzury, tak je normálně nahej. Až na kožu. Dobrý začátek, ne? Vlastně jako určitě, no, tak jako atmosféra. Jiný prostě, než by možná hráči očekávali, že jo, ani ne za postavu, za kterou bys myslel, že třeba hrát budeš, ale určitě to vzbudí zvědavost. No, je to vlastně proto platí trochu to, co jsem si teďka říkal u toho Spider-mana, fakt taková ta dobrá filmařina, kdybych si skoro styděl říct, že se to blíží filmům, nebo že už to připomíná filmy, protože ten, kdo jako i tohle třeba, jo, dokáže jako takhle hezky udělat, nebo hezky choreografii, hezky prostě kameru a střih, ten může jako, můžeme mluvit o tom, že to prostě se může měřit s těma filmama. Jo, určitě. Tohle znamená takový jako otřepaný záběr. Už jo, skoro, ale stejně to udělat říkal, dobře, podle mě to není jako, jasně, ano. Může to být trochu zabijaké kliše, ale já jsem si toho byl vědom, když jsem to říkal, a stejně mám pocit, že jako udělat to dobře není úplně automatický, protože právě jsem to viděl v řadě jiných třeba jako her nebo filmů, kde to na mě třeba nepůsobí, nebo je vidět, že to je taky udělá blbě, nebo jasně, že to tak hezky nevypadá. No, samozřejmě nejsem teďka jako dneska prostě v říjnu letošního roku překvapený, že hrajeme Alana Wake 2, to říct nechci, ale vlastně trochu jsem jako překvapený, nebo skoro se zdrám uvěřit, že to tady je, protože až do toho oficiálního oznámení to dlouho bylo takový jako skoro až prostě running joke, jestli to někdy bude, a prostě zkazky o tom, kolik verzí se tam možná zvažovalo a odmítlo, a teď dobrý, teďka jako až skoro v dobrým nechci věřit, že to tady jako fakt sleduju a že už to tady, no. Tessa Anderson, jedna z hratelných postav, Alex Casey, její parťák, zároveň vlastně postava, to je známá věc, kterou vlastně jako napsal Alan Wake, Alexe Caseyho, je to jeho série, je to detektiv, policista. A to samotný už jako vlastně vzbuzuje určitou dychtivost zjistit, jak to je. A já vám můžu říct dopředu,
že té konfrontaci s tím jako Alanem Wakem, nebo jako tím, že on něco napsal a že ona tady je jako z masa a kostí, světě, no, no. To tam samozřejmě bude, no. Hrozně se mi tady líbí organičnost toho auta, jako ačkoliv je to stroj, tak to, jak to přijíždí, je hrozně realistický. To bude určitě i tím vlněním, že je tam spoustu teda jako podnětů od toho terénu, že to není taková ta tupej příjezd. Je to tak. Blbý je, že my tady pravděpodobně strávíme asi jenom část v lese, protože než se dostaneme Bright Falls, tak to nějakou dobu trvá. A víš co? Já předpokládám, že tohle přetočený video bude mít tu hodinku, ale že kdybychom ho nepřetáčeli a kdyby okolnosti byly jiný a jsou opravdu ale jako důležitý, jak víte, jasně, tak můžeme potenciálně to jako je otázka, ale kdyby to třeba nebylo protažený, tak to by byl možná třeba ten důvod v tom saveu někde jako eventuálně navázat už tím živým streamem. Jasně, jo, víš, jo, jako že bysme... Tak, teď to bude takový trochu vtipný. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that I don't know what damn thing's gonna show up, Mulligan. Federal agents are right here, Thornton. My partner Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Tak, ty můžeš jako, jasně. Vlastně ne, my se dostaneme do toho Bright Falls a vlastně část. Vlastně si musím připomenout, že jsme celou dobu teďka teda to sledovali v těch 30 fps, protože jo, až do teď jsem si vlastně, nebude tam žádná akce, nic vyloženě rychlýho, ale vlastně ani jednou jsem si ještě neřekl, jako, že to je jako nějaký nekomfortní ke sledování. Všimli jsme se, že některé orgány jsou tak trošku mimo tu osobu. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. To je samozřejmě oblast kolem jezera Caudron, který nepochybně znáte, pokud jste hráli jedničku. Ten důvod, proč je to obehnaný plotem, si asi dokážete domyslet. Děli se tam prostě zlý věci. Takže to je vlastně takový jako první pomrknutí pro ty z vás, kdo jste to hráli, tak jako tu souvislost, jste schopný si to nějak jako spojit. Takže je to dlouho, 13 let. 13 let. Jak je to možný? Tak. Teďka se to jako stavilo, je to vypadá jako nějaká chyba, ale vlastně já se poprvé dostanu do jako Mind Place, Mind Palace, je to prostě místo, které neexistuje a je to místo, kde ona jako vlastně si skládá ty stopy. Takže je to spoustu fotek, spoustu poznámek, červená bavlnka. Ten termín známe, ale málo kdy ve hrách má nějakou fyzickou podobu. Přesně. A tady skutečně fyzickou má a samozřejmě Alan má alternativu, ten má ten svůj takový ten writing room, ve kterém píše. Jo, takže tady vlastně jako oni to spojují s tím, že prostě to vypadá jako sériová jako vražda, nebo vražda z nějaký série, že už tady mají nějaký prostě rozjetý vyšetřování. Ty to můžeš prostě různě zoomovat, číst si to, koukat se na to, na ty věci. A pak máš ještě složku, vlastně máš kurzor, můžeš to prostě přejíždět. A pak máš ještě složku s, nebo spíš pořadač se složkama, kartotéku a ty případy se pak dávají sem. A tady vlastně jako mezi jednotlivými případy ty pak proklikáváš, máš toho plný šuplík, jo, a spojuješ se ty stopy různě a tak dále. Ale tady s tím není spojená nějaká vysloveně jako řekněme minihra. Minihra ve smyslu toho, že bys tady jako musel něco dedukovat a tak. Vlastně se to děje jako tak částečně automaticky. Jediný co, tak ty jako musíš vždycky přijít na to ty věci, které jsi sesbíral, ty různé fotky, informace a tak dále, jako kam patří, jo, kam jako do který z těch jako rozběhnutých větví, které tady máš v těch případech, tak kam prostě jako vlastně jako dobrý, ne? Nevytrávat to z té hry? Jo, trávíš tady hodně času. Já jsem to i jako psal do té recenze, nebo do té průběžné recenze. Trávíš tady dost času a vlastně jenom je to jako proto, aby se zorientoval. Jo? Tak, no.
Důležité je, že to nepauzuje hru, že tam neschováš. Jo, jasně, takže během útoku přesně, to není vhodný tam místo. Tam není jako přesně, jo, takže jedině tohle pauzne hru. Jasně. Jo. Pořád si myslím, že ta hra úrovní detailů, třeba i pak v bližším jako pohledu a bohatosti těch scén, že pořád třeba úplně se nevyrovnává Naughty Dogu a Last of Us. Ale teď to ještě jako procítíte. Jo? Porovnávám to s Last of Us, s jednou z nejhezčích her, jo, který si ve smyslu prostě té vizuální estetiky neposuzuju vůbec hodnocení té hry jako takový, ale opravdu hezky vypadající hry, jakou si můžete zahrát. A bavíme se o Remedy, jo, prostě. Takže jako v tomhle hledu mi fakt udělali jako krásnou hru. Jo, mi ta příroda teda přijde jako opravdu moc hezká. Jasně. Taková jako fakt jako plná těch věcí. Les zase vypadá o něco víc jako les, skutečně jako, že je toho tam hrozně moc na té scéně. Strašně moc jsem chválil nasvícení v té recenzi. A obecně barevnost té hry, je to hrozně příjemná věc. V celé té hře máte prostě možnost si všechny cedule nechat takhle vypsat, abyste to nemuseli z toho luštit, je tam toho hodně. Mm-hmm. A jsou tam někdy docela pěkný jako věci, dobrý, jako takový mindfucky trochu, jo, myslošuky, různý příběhy nebo nějaký jako střípky věcí, které ti dovysvětlovávají, co se kolem tebe vlastně jako děje. Není je nezbytný číst, ale vlastně v téhle hře jsem to dost jako přirozeně sám dělal. Jo, jako dost jsem si to procházel, hodně jsem to hrál jako na vyzobávání. Má smysl už v tuhle chvíli přepínat to do režimu výkonu, nebo bys radši počkal během nějaký akce a po akci? Počkáme, počkáme, jasně. Přesně tak. Zatím se to zdá, jako, že to je docela plynulý. No. Ale no vlastně, takhle by to, jako, no jasně, ta hra bude z povahy jako akčnější, pak rychlejší, takže jsem i zvědavý samozřejmě, jak se to změní. Kdyby hra byla jenom takováhle, nějaký adventuření po pocházení, tak by asi člověk to klidně mohl v tomhle frameratu hrát. Jasně. Ale vím, jak to vždycky jako působí, tak když to v těch 30 hraju, a že takhle jsem začínal se spoustou her v poslední době a pak si to přepnu do toho výkonu a pak vidíš, hned že to přijde instantně jako příjemnější. Jasně, no. Tak on nám říkal, že jsme šli teda k tomu obchodu, že, který tady je v té zóně, pokud to takhle můžeme nazvat, tamhle za rohem už to bude, se to nasvícení, to mají tak prostě dobrý, to je tak přirozený. Kombinaci prostě s tou jako paletou a tohle fakt je jako hezký. No. Ano, dělají na vlastní technologie, na tom Northlight Engine, což je samozřejmě jsem taky jako obdivuhodný, že prostě pořád spolíhají na vlastní systém. Hey! Ježiš, ten je teda opravdu světovej. Jo, bombra. Už chápu, proč na tyhle ty případy musí vždycky zavolat FBI nebo prostě nějaký federály, ale že to neřeší ty lokální, protože tenhle by nevyřešil ani ztrátu třídní knížky. Nebo. Ježišmarja. Tak, teďka se vlastně jako ptá sama sebe, jestli to jako zapadá do toho rámce těch jako předchozích vražd, řekněme. Tak. Jasně, a teď vlastně my se jako vrátíme zpátky. Teď tady se nám objevily ty věci, které jsme tady jako získali. Tady tím rozjedeme vlastně ten případ, samozřejmě ta složka v té v kartotéce. A teďka vlastně tady budu získávat ty různé jako věci. Teďka už bych tady měl, myslím, objevit to tělo, že leží na tom stole. Jasně, pak ti to ukazuje prostě tvoje úkoly, který máš, takže prostě prozkoumat ten crime scene. A já teďka nevím, jestli mám, ne, nemám to tady, dobře, to je tím to základní, ale to postupně z toho dostaneme. Tak, jasně, takže tady vždycky. Incised stab wound, chest cut open, heart removed. Tak.
takže se vrátíme zpátky. Vlastně tady máš teďka ty tři věci a musíš je tam prostě jako přidat. Jednoduše. Ale nepodrobuješ nějakému pořadí, analýze. Ne, prostě. Ne, to se právě tady jako vždycky srovná a pak vždycky, když jako vyplníš nějakou řadu nebo prostě jako dojdeš k nějakému jako nějakým prostě jako dalšímu sezbírání, tak ono takhle jako vybarví, že to tady tato stav, jako větev je hotová. To skoro něco zní, jako kdyby se výváři hlavně chtěli ujistit, že ty ten příběh vnímáš. Přesně tak. To jsem přesně psal v té recenzi nebo prostě během toho hodnocení. Ty vlastně tady fakt jako neděláš žádnou objevnou jako logickou nějakou veletoč, ale prostě spíš je to o tom, aby ty hráč si byl pořád v obraze a furt věděl. A těch případů pak máš hodně, jo. Teď tady máme prostě jeden. Jo, jasně, teď se ti ukazují, prostě od toho se ti pak samozřejmě teda odvíjejí ty úkoly. Takže těch případů máš pak tady fakt celou tu kartotéku, aby se s tom jako vyznal, abys teda prostě jako věděl, jo, protože každý případ má jako svoji část té zdi a může to být dost jako rozsáhlý, jo, jestli to je jako fakt, jako tady vidíš tuhle, ale pak to je prostě na těch dalších. No, takže teďka tady máme prostě za úkol zjistit, kdo byl, nebo kdo je ta oběť a hlavně, kdo teda jsou ty vrazi. Tady vypadal tak trochu divně ten stín té šňůrky, já nevím, jestli si z toho jako všim během toho, že když to zejména přiblížil, tak se tak rozpadl na takové jako kuličky. Jo, vidím. Jako nechci, vlastně, aby to vypadalo, že se na tom nějak jako točím, ale jako že to není úplně detailní, no, to je pravda, no. Z dálky to vypadá líp, ale samozřejmě máš jako pravdu. Tak. Tady na začátku je to takový, jako, že tě hodně to nutí jako skákat tam a zpátky. Jasně. Nutně tohle pak nemusíš takhle dělat, protože prostě jako zezbíráváš ty věci a pak se prostě vrací zpátky a ona k tomu prostě jako něco prostě poví. Tak. Když se spleteš, když se budeš snažit dát nějakou takovouhle fotku či poznámku k jiný té větvi, tak ona řekne jo, nebo prostě řekne, o, to sem asi nepatří. Okay. Takže ani vlastně tohle nenaznačuje, že to je nějaká jako součást té hratelnosti. Jo. Je to jako prostě spíš. Tak, ještě tady máme, jasně, ještě více můžeme zjistit tady o tom Rahovi. My se můžeme někoho zeptat, já myslím, že on tady jako něco poví, jasně. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. Myslím, že kdo hrál, ví. Kdo hrál jedničku? Ten jako potravný, prostě. Ten dostane. Takže on ho znal. So you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state. I ran into him a few times at Quantum. To samozřejmě není hlas samolejka. Protože on tý postavě propůjčil obličej, takže ano. Vlastně stejně jako v Maxu Payneovi, protože tam ho taky nadabuje, že jo? Přesně tak. Tak. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? No vlastně už tímhle to trochu připomíná to, na co jsem se tě dneska ptal, jsme točili ten vidcast, že tam vlastně pořád i skrz takovýhle povídání vidím ty ozvy těch Twin Peaks a svým způsobem až jako Act X, ne že by ten příběh měl být jako Acta X, ale právě ty jako keci mezi těma agentama zvláštníma mezi sebou a jako historky a zmínky. Jo, v tomhle fakt je to jako dobrý, no. No, tady ještě máme něco, kouknu na stopu, nějaký chlas, že to byla nějaká party. Tak to nemuseli být, že jo, ty, no, to nemuseli být. Ty vrazy asi pravděpodobně. Tak, teďka vlastně, jasně. Tak, já jsem se vrátil jako zpátky. Tady máme prostě tyhle ty věci. Jasně, takže to je victim. Jasně, tu máme informace od Caseyho. Ten ti říká, že to byl Robert Nightingale, ale zase víme, že to je Sam. Tady to je splněný, je to přesně nějaká další větev. Tak. Teďka přesně, jako jestli to bylo připravený nebo spontánní. Že byl tam připravený nějaký tripod, ona může si myslet, že to patřilo těm vrahům. Vlastně, a sama se ptá, ona to jako nedělá závěr, jo. Ale to je nějaká její dedukce, se kterou pak bude pracovat, no.
Byl už nějaký ten pátek pohřešovaný, co? Jasně. No. A tohle je pro mě nejvíc kontroverzní věc, která se týká té ságy. Takzvaný profilování prostě, nebo jako snaha přemýšlet jako ty osoby, který ona si vybere. Je to možná trochu paradoxní, když řeknu, že ve hře, která je taková nadpřirozená, je něco, co mě prostě připadá jako nadpřirozený, ne jako něco, že by jako, protože ona ho nezná, nikdy s ním nemluvila, ona ho tady viděla na stole ležet a teď se do něj jako vžije a vlastně jako uvidí část nějakých jeho vzpomínek, možná ne třeba v tomhle konkrétním případě, ale u některých jiných postav, který třeba tady potkala ten první den, tak vlastně jako během toho profilování myslí za ně a vlastně jako nechává si sama jako říct od těch postav ve své hlavě, kam něco uložili, kde se pohybovali, proč tam byli. Jo, ona na to jako přišla, ale vlastně nemá proto žádný jako, jako takhle hluboký základ. A to mě na tom strašně dráží. To je vlastně věc, která mě fakt jako na tom trochu vadí. Tady to možná bude jako taková dedukce, jo, ale pak to fakt takhle je. No. Jako jo, dialogy, rozhovory s někým. Jo. Jak to mohla vědět? To jsou věci, které mi prostě trochu vadily, no. Jestli to pak nevysvětlí. Možná závěr toho příběhu. Tady jsem bohužel jako ještě neviděl. Něco o ní. Jo, jasně. Tohle by se asi dokázala třeba odvodit, že jo, jakože. Tohle už zase nevím úplně, no. Tak s tímhle ono vlastně přestoupí jako tady ke Caseym. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Okay. Well, I'll just wait here. To víš, jo, čekej tady. Jak ta hra je dlouhá poměrně, takže zase se úplně nechte jako třeba, nevím, jo, jako vykolejit tím, že to je třeba něco, co jste úplně nečekali, nebo jako, že to je pomalý a takový ty věci. Prostě se to různě jako v tom tempu různě mění, jo. Logicky ta hra prostě není pořád stejná. Máš mapu, vždycky musíš ji někde najít a někde ji jako poprvé zhlédnout, pak už máš k dispozici a je docela fajn, že ti ta mapa vlastně znázorňuje, kde jsi byl. Tím, že se postupně vybarvuje tady tohle zašednutí. Jo. To se týká prostě i map interiéru třeba. Takže máš kontrolu prostě, kde jsi byl, kde jsi chodil. Ale třeba tady jsem, prostě poté my vlastně za chvilku odjedeme do Bright Falls, na policejní stanici a tak, tak vlastně pak se sem vrátíš a pak seš tady třeba hodinu a půl a jsi vlastně v tomhle prostoru, kterým se tady pohybujem, takže pak se to naučíš znát úplně z paměti. No, tady se pak dají nahoru, prostě tam je první nějaký safe house, no to je jedno. Můžeme poběhnout, ať se trochu protáhne, on se taky rozběhne, jak je to dobrý. Tak to už je skoro jak Douglasovi jedle, víte, jako zmínky o stromech. Tak, věc, kterou tam dobře znáte. A to jí vlastně poprvé jako trochu vykolejí. Tak, to jsou jako stopy. Jasně, což je jako zvláštní, protože ty stopy jsou jako bosí a vycházejí jako z toho stromu. No, že vlastně to by si jako tě mohlo říct. No a tady to je vlastně ten horor, bych řekl. Teď si přečte, že to udělali oni, nebo že tady jsou, ne? Přesně, jak se dalo očkat. No tak to. Tak to přečtěte. A prostě, když to sleduješ v noci a posloucháš to, tak jako prostě to ti jako zákonitě musí nějaký mražení udělat prostě v zádech, jako a je to plný takových momentů samozřejmě.
an invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them. Tak teď, když vidím, jak je to provedený, tak o to víc mě zajímá význam mý dnešní novinky raní, že v New Game Plus ano. Máme vlastně narazit na nějaký jako alternativní odvyprávění toho právě i s jinýma stránkama toho rukopisu a vidím, že by to mohlo být ještě vděčnějším materiálem pro opakovaný hraní, než bych si býval myslel normálně. Ty ale jako zatím o tom tady jsem přesvědčený. Že jo. Ten mindplace je takový jako taková brzda. No, teď to tak vnímám. Jako nechci působit jako netrpělivý hráč, ale jako pak třeba možná, když budu mít mezi tím delší herní jo, úseky, to jako tak pak toto, tak je, ale teď jako... Není to furt jenom jako vyšetřování, nebo furt sbírání nějakých stop, chápu, a furt nějaká redukce. To určitě ne, jo. Ta hratelnost je prostě jako... Tam se takový hry hrajou taky, jenže... Jasně. Ty vím, že takový budou tady, možná jsem trochu překvapený zatím. Jasně, chci vám ukázat, že vlastně vy ty stránky, které nacházíte, tak pak se vám tady v tom seznamu prostě objevují a můžete je si zpětně jako nechat přečíst, říkám, protože to je hezky udělaný, ty to nemusíš číst jako text. Aha, tak počkej, tak tady jo, OK, tak ne, takhle, jo. Teďka jsme se to jako dozvěděli, jasně, ale jestli si jako připomenul, tak je to sice taková jako furt statická scéna, která se mění, to pár obrazů, pohledů do toho jeho psacího doupěté, ale jako přečte ti to on, nemusíš to číst, ještě to je aspoň zdramatizovaný trochu, což mi přijde jako pěkný pro to opakování. Tak my tady doplníme prostě ty stopy, které jsme tady našli, proto to víceméně po nás ta hra chce, takže to jako uděláme, takže tady jsou ty stopy. Tak, tady úplně v místech vypadávají ty stíny. Jo, vypadávají. Jako fakt nechci se na těch stínech nějak točit, že tady vypadám, jak jsem tím stínama úplně posedlej, ale že, no, možná právě jak je ta hra pěkná, tak to z toho hrozně na mě vyskakuje. Tak. A to je vlastně dobrá zpráva. Tak už necháme ho do zvárnice a my se taky přesuneme do Bright Falls, takže vlastně jako jo, já jsem si neuvědomil, že mezi tím, co se stane v Bright Falls a než se sem vrátíme, tak vlastně, že jako uteče nějaká chvilka. Jak to dlouho trvá, než si pro ně zahraj za Alana Wakea? To celá dlouho, několik hodin. Fakt, jo. They're twisting events to create their own narrative to do what? Entertain some fantasy? Project. Trošku škoda, že nám jinak v tom realistickém prostředí tak trochu divočí ty stíny a to, ale zároveň z druhé strany bylo samozřejmě zajímavé, jak se to barevně jako proměňuje, to se mi líbilo. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination, ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Jo, tak to je úplná Scaliová. Ona má jako výcvik. Má specializaci. Chápu. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Všichni je fakt divný. Mám postupně zjistit, že jako všichni jsou takový trochu nějaký divný v tomhle městě, ty vole. Ale je taková pro divný lidi, maninko. Jasně, minimálně teda si můžeme pokecat právě s těma dvouma teenagerama, který tady byli a který utíkali před těma kultistama, tak ty jsou tam v Deer Innu, který určitě zase znáte, pokud jste hráli. Jasně. Já popoběhnu, ať se tam dostanem. Musím říct, že jsem to hrál, jsem to jako jsem se kochal, fakt jsem to jako šel, poslouchal jsem si to opravdu, to k tomu jako vybízí, pak samozřejmě jako trochu zrychlí, ale tady možná uvidíme chybu, na kterou jsem tady jako upozorňoval,
vlastně tady ne. Tam se teďka se tam nedá úplně jít, takže teďka necháme bej. A tady možná uvidíme takový, jako, takový drobný glitch, který se pojí s tím Caseym. Na tomhle místě jsem se toho všimnul. A pak vlastně jsem tak jako sledoval různě, jak se ty postavy, které s tebou občas chodí, jak se jako pohybujou. Tak tady si Casey furt skákal nahoru a dolů tady na tom. Ale teď to možná zvládne. Oj. Tak ne, no. Jo, viděl jsi to? A když zůstaneš stát trochu blíž, tak to dělá vlastně opakovaně. Takže glitche tam jsou, ale zase je taky možná důležitý říct, že dneska pořád nehrajeme finální verzi, nebo finální, tu retailovou verzi. Je to verze prostě... Přestože tohle je teda pár hodin před oficiálním přesně, už přesně tak. Prodejem, vydáním. Takže tahle verze vlastně je furt jako ne ta, kterou dostanete vy do ruky. No a pravděpodobně ten feedback, který i výváři dostali od novinářů v těch posledních dnech, nejenže byl jako značnej podle toho, co ty sám si komunikoval, ale asi mohl i dost pomoct tomu, v jaký verzi to nakonec dorazí na trh. Jo. Tak vzhůru do Bright Falls. Není to teda přijest nějakou lodičkou, nebo co to bude, nějaký přívoz, jo, jasně, nebo čemu tam přijíždí. Trajektíček, přesně, je to teda přijest autem, ale taky hezký, no. Má to atmosféru, viď? Jo, jako, je to fakt hezký, no. To jako tohle fakt zvládli skvěle. I možná výzva pro hry, jako je Silent Hill. Jo. Jako, hodně říkám, jsem přitom jako vzpomínal stejný, přesně, prostě... jako i třeba Reziho, jo, vlastně, jako do určitý míry ta část, která přijde po tomhle, kdy se vrátí zpátky teďka do té lokace, kde jsme byli, a vlastně jako snaží se prostě dostat tomu jezeru a malinko zjistit, co se tam jako stalo, tak to je takový hodně Resident Evilovský, no. To městečko teda, to teda vypadalo úplně super, ten příjezd, musím říct, to bylo pěkný. Tradice se musí dodržovat. Deerfest prostě, jasně. Tak oni mají i na tý ceduli, myslím, že se to všiml, je to prostě tradiční místo Deerfestu, že jo? Jako, tak se to... Má to smysl teďka přepínout těch 60 dní, nebo budeme čekat? Můžeme, ne, já se ani vůbec hele, jako to hodně nechci. Já vlastně jako... nevím, jestli to má smysl nebo ne, ale můžeme. Jasně, je to vidět. Tak na první pohled je to patrný, ale taky je vidět, že něco z toho obrazu zmizelo. Teda. Ještě se můžeme přepnout, no, můžeme jasně, nechat taky, takže nasajte to. Teď já to teda přepnu, dobrý, že se to jako děje za letu. Je to trošku ostřejší, je to trošku vyšší rozlišení, možná víc vyniknou ty efekty nějakých odlesků. No, záleží, no, prostě, kde se to jako nachází. Já tenka nechám chvilku teda ten performance. A pokud jste hráli například Quantum Break, tak tohohle herce budete znát. Taky se to mluvilo dopředu, nejde to překvapení. Takhle mám vousy, vy ho znáte bez vousů z Quantum Breaku. Taky takový, že jako prostě Remedy pracuje, že jo, s podobnými hercema, který jako používají. You had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that. To je taky takový strašný jako kliše, jak tam stojí s tím kafičkem všichni. Já ten malý brutálně nažehlený ty puky. To teda jo, zlovně ty nohavice. Tak, no. Tak tady bychom někdy byli. Tady bychom někdy byli, ne? S paní divnou na záchodech. S paní divnou na záchodech, my jsme tam podívali, tam furt je. To se šlo tady, že jo. Se mrknu, tady máme mapu na Sandbite Falls. Tak, tady to bylo, viď? No. Paní divná na záchodě tady není dneska. Pojďme zpátky, pojďme si poslechnout. Naše svědky. Excuse me. I'm agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay?
So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake. Naked dude. He was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Skinny dipping. He ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives. Like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. Tak. Proč myslíš, že to byl kult? What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. Bych vytřeštila ty oči. Viděli vraždovat se mladého koláče. Něco našli. Má se toho všimla. What were you doing at Cauldron Lake last night? A budeme profilovat. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Je, dobře, že tě aspoň dá jakýhle snippety, pokud třeba tu jedničku nehrál, tak aspoň něco jako malinko. No, každopádně, teď to prosím mě chce, aby jsem je profiloval, tak já se tady teda otočím a jdeme je profilovat, aby jsme věděli, co před náma schovává. To je zase takový jako, jo. Tak jsem sám zvědavý, co z tohohle zjistí. Prostě to je rozhovor, kterýho se ona neúčastnila. Mm. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. Tak to jenom to mapám, prostě takhle to vypadá, ale to je jako... Tak zpátky. So you found something there, right? A necklace, these cultists... No to já si myslím jako, že... Já kdybych to sledoval, tak bych... vlastně jako automaticky předpokládal, že je obdařená nějakou nadpřirozenou schopností a že to bude vysvětlený. Ale ne, jako, asi to možná bude, uvidíme. No. Protože jinak samozřejmě pokud jste nečetli tu naší recenzi v průběhu jenom, tak jako já jsem tu hru nedohrál kvůli bugu, jo, zase v tuhle chvíli to sledujete, tak už zase jako doufám, už se to změnilo, dostali jsem PCčkovou verzi. A teďka přijde zase část, která ve mně vyvolala jako horor, jako ve smyslu toho zděšení a nepochopení, tak chvilku koukej. Teď se neschodnul na tom, jestli se znají nebo ne, jo. Aha. Řekla, že to je divný, že to nepamatuješ, ty. A to by jí neříkala, to by musela být úplná nějaká jako vesnická blbka, aby si jako jí to ještě i takhle vemloubala. No ale spíš se divím, že to se nezeptala, odkud se teda mají znát. Jako, no jasně. No, tak to je zajímavý. No takže z tohohle chápeme, že tvoje postava si teda rozhodně nemyslí, jako že se zná, že se jí utopila dcera. Jo. Přesně. No tak super, já jsem vlastně nečekal, že jsem dostavím, protože už jsem se pamatoval jaký jako postup těch scén, ale pojďme, to je dobrý. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get that sort of thing. Some D&D back in the day.
Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Skvělý balíci, prostě všechno. Bright Falls. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. To se nám stalo už několikrát, že když ti ty postavy obchází, tak do tebe úplně brutálně narazí, jo. A když tam dojde k tomu kontaktu, tak to tvoje postava tak jako divně tak jako, cuká přesně, přitom. Jako to je takový nedo. To je jako se prolíná, teď se prolíná, že oni teda ty jako, klíče tam jsou prostě. No. Bohužel, jako, že nerespektují tu tvoji cestu, jako, že se ani nezastaví, ani tě neumí obejít, že oni fakt jdou po té své vytyčené cestě a je jim jedno, jestli ním někdo stojí v cestě. To bylo dobrý. Čut, ta nožička. No. To jsem si tam říkal, že ta Marnice je ozvlášť jako strašidelná, kdyby si ji snažili udělat, jako si tam v tom městečku, jako, pojďme si udělat tu Marnici, aby byla jo děsivá. No, já třeba vůbec nikam nepustil. No, ale jako viděl jsem, že je to tak na hokej. What was the cause of death? What other the body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo. Bych taky řekl, že asi nebudou tatůvky. They did leave something inside his chest. Defensive wounds. He put up a fight. There's writing on here. Na srdci taky. Can't make it out. Jo, jako nejsem si jistý tím začátkem jako z pohledu toho tempa prostě, ale jako je to asi tím, že jsem nečekal, že to bude takhle jako pozvolný, no. Ne jako, že bych nehrál jako pomalejší hry, ale teď jsem jako takový fakt tím překvapený, jak je to jako fragmentovaný a... Tak říkají, mám jako nový případ, takže se nám objeví druhá složka v kartotéce. Přesně. But it's my first cold case. Exciting. Jsou zvrácený, veď, stejně tyhle ty prostě lidi. Tak tady vlastně vidíš, kolik máš těch stop, tak to můžeme tady jako dát. I need to know more about the code of the tree if I'm going to shut them down. Tady rychle dáme a... Tak to jsou jejich symboly, ty jsou tady. Ne, to jsou involved. Jasně. Počkej, já to je. Já to jo, to mělo být tady. Co je? Jo, tady. Tak. Já teď mám pocit, že vlastně... My jsme měli, mám takový pocit, my jsme měli něco přehlíd, ale ona musí šáhnout do toho rudníku. Co je? Ještě jsem něco neudělal. No, to už jsem examinoval. Ty jo, že by se tady nepustil nějaký prompt, to je zvláštní. To no, bylo spíš něco asi nějaký opomenutí v té skládačce v tom. Tam už myslím nic nebylo, člověče. To už ne, tam žádný žlutý kolečko na ní nemáme. A profilovat taky nikoho podobně nemáme. Ne, pokrovy jsou vyprofilovaný.
Nightingale profil. Ona má šáhnul mu do hrudníku. Mm-hmm. A teď jsem z jakého důvodu, nebo to u toho srdce, ne, to je blbost, to mě jsem přece nepustil. Ne, já mám být tam, přesně tady mám stát. Tak co jsem minul? Co, to je zvláštní, tady nespustila. Nespustil prompt. To by ostatně nebylo poprvé, když se nespustí nějaký prompt v této verzi. Tady se ti to předpokládám teda nestalo. To se vůbec nestalo, tady to prostě bylo automaticky. Jo, tak teď teda. Ono mu má šanu do hrníku vytáhnout stránku, přečíst jo. No ale možná zkusit ještě jednou ujistit, že opravdu není jasně. Nic v tomhle, co by se mělo třeba připojit jasně, někam. Examine Nightingale's body. Jasně, to je totiž ten případ, takže když to prohodím a dám tam tady. Jo, jasně, no, tak jo, máš pravdu. Dobrý. Tak, jasně. Protože vám ještě neposkládala tyhle ty fotky, jasně. Tak jo. Tak, to jsou ty tatůvky. Z příčina smrti. Tak. Takže ráno v hrudníku, to asi celkem jasný. Já, to jsou tady rituální nápisy a tetovaný. Je to rozmazaný, bohužel to nejde přečíst. Tak. A fouknutý nohy. Jo, tak teď. Takže pomalý ti to přišlo, říkáš, jo? To by na to nesáhlo. Asi ne, cool. No. Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no. To má hezky udělané teda. Srdce je střílečky. Já si přemýšlím, jak tady vlastně to se má zahrát teďka. Deformace toho obrazu přes ty luxfery. A teď prostě, jasně. Jasně.
Jo, ten konec té kapitoly byl fakt dobrý, no. A teda samozřejmě nelze u toho nepřemýšlet o tom, že i ta technologie a její pokroky umožňují některé ty scény prostě udělat, protože nejen v té kvalitě, ale některý by možná prostě nebylo zkrátka před těma 13 lety možný realizovat nebo v podobě, se kterou by autoři nebyli spokojení. Tohle je častý, prostě ta hra je samozřejmě taky hodně založená na hudbě, to bylo v kontrolu v velké míře, že to tady jako, tady taky samozřejmě. Hudbu poslouchat nebudeme, ještě budeme chvilku hrát, kousíček. Kolik máme na to? Hodina 4 minuty. Tak můžeme ještě chvilku popojít. Tak jo. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared. What the hell is going on here? We need to figure that out if we're going to do anything about it. Já prostě bych chtěl být hlavním hrdinou, byl prostě ten Sam Lake, protože prostě se mi líbí takový ten jeho, ani nevím jak to nazvat, prostě jako to ani není toporný výraz, ale takový prostě mouchy sněstesivní úplně prostě. Jako letargický. Jo, jo, je takovej, no. A mně se to jako zalíbilo jako vlastně. Prostě. Mně se to zalíbilo od těch prvních okamžiků, jako vlastně. Tak co tam je? To je doufám, že popsaný to, co se teďka stalo. Přesně, no spíš co bude. Aha. Okay. Takže ono jí to vlastně jako radí, co má dělat. Ale nějak to vzali docela klidně, nakonec teda. To je taky, co jsem si říkal, že vlastně to berou hrozně jako stoicky. Prostě děje úplně kdyby jako, to byla další jako, epizoda Act X, ty už pak byly takový otrnulý. No ty bych byl otrnulý, ale tady prostě já bych bral nohy a ramena, mizel bys Bright Falls, bych nikdo nikdo nevěděl. Bys někam volal, ne? No, nebo, prostě, nebo prostě ve no, stylu, jasně, jako no. Tady prostě božívla mrtvola, mé napitivně. Přesně tak, no. Tak, přesně. Ne, počkej, to je kvůli 23. Jo, jasně, rituál, takže... Tady. Co mluví tady? Jasně. Nevečkej, tak jsem become monster. Nevečkej, to je psychologie. To jsou symboly. Ne, taky ne. Já už vlastně nevím, člověče. Ne, není to tady. Ne, teba. Jo, jasně, že ta část tady to mám vesný. Jasně, a poslední je. Ne, počkej, to je. To je Cloud Go, jasně. Tak, tady máme ty manuskripty, jak jsem říkal, postupně se tady objevují, můžu se nechat jako přečíst. A můžu si poslechnout písničky, které tě odblokujou, odemknou. Tak, máme za úkol, jasně, kam ten Nightingale odešel. Ale teď vlastně říkala ta stránka toho, přesně toho rukopisu, tak, ne? Jasně, jasně, akorát, že já to přesně přemýšlím, to je klasika. Tady, tak ne, člověče, no tak ty vole. Jo, a tady jasně. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. Tak. Takže vlastně vrátila se do toho Calderon Lakeu, to jsou ty části toho. Odevřela nějaký overlap. Zase pokud jste hráli tu jedničku, tak asi víte. Tak aťka. Jasně. The page places Nightingale back at Colgen Lake. Calls him a taken. We need to head over there, stop him before anyone else gets hurt. Okay. We heard gunshots, y'all okay? Did you hear the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster and there are offices down.
You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. No, taky docela docela klidně. Jo. To bych si třeba o tobě myslel, kdybys mi to říkal. Že jsi to udělal. Že jsi to udělal ty, že jsi to agenti FBI nějakým blázni. Takže prostě šerif zmizel a prostě mrtvola. Máme tady pár mrtvých policajtů. Mrtvola se zmínila na příšeru, tak to asi ne. Ale jsou jako příběhy nějaký drobný. Jezdí se tady autem? No, ale jako tím, že klikneš v nabídce, kam tím autem chceš jet. Mm-hmm. Teď si volaj, protože jsou odsud daleko. Tam zůstal stát. Jo, on jde s někým volat, jasně. Takhle nevím, proč to slyšíš. Jo, asi ho furt slyšíš v tomto. Já jsem asi mohl jít, ano, já jsem asi mohl jít, tak šel, to je jedno, já jdu z druhé strany, to je fuk, on tam taky je ta cesta, jo, a je jedno. Jdeme se zpátky kolem tohohle. Možná mu doběh, akorát se nějak zaseknu. Zasek se, no. Tak, tak říkám, ty glitche tam fakt děje, fakt jsou, no. Teď je celou dobu buglej, teď se otočil, vrátil, takže asi se to spravilo. Hm. To je škoda, že to docela vytrhává z toho hezkýho zážitku. Vlastně mám tady stavlička, jak je taková pěkná. Že se mám tam vrátit. Hmm, ale teď už vidím, že budeme tady tam mezi lokacema, ne, že bychom si tam sami dojeli. No. Je to teda semi open world, to už jste určitě pochopili, prostě ty lokace jsou jako docela velký některý a pohybujete se v nich relativně volno, volně, s možností toho backtrackingu, jako jo, tam všechno je. Tak ty už se nám to doplňuje. No. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. No, tak to je úplně jak strašidelný Marlder, jako spooky, ale to je vlastně úplně no, hrozně podobný, protože jako, tam on, že ho se řešilo, že ona o něm slyšela a že oni si z něj udělali legraci. Je to tak? Jako chápu, že ty souvislosti, proč si z něj dělali legraci, jsou jiný, ale tyjo, to je v tom úplně nemožný nevidět teda. Já to by bylo hustý, kdyby to hrála. Gillian Anderson, tu roli. Duchovny, no, jasně. Maryland. V Marylandu tam se stalo všechno. Se stalo úplně všechno. Nevím, nikdy jsem tam nebyl, ale nikdy tam ani nepojedu, tam bych nechtěl žít, protože tam vím, že je to prostě. Tak to je stejný jako ten, že jo, používá, King používá Maine, že jo. Jako, prostě, tak jsou prostě místa, kam člověk nechce. Asi nechce vůbec cestovat do Marylandu a do Maine. Nebo tam přestěhovat. Přesně. Tak jsme tam mohli třeba hoďku půl tomu dát, nebo něco taky, nějaký kulatý. Overlap byl ten penzion, nebo co to bylo, nebo vyhlídka? To byl Overlook, to byl hotel jo, Overlook. Overlap je, je jako ten průchod prostě, dal by se říct. Průchod do toho jezera. Povědomí to místo, teda mám to jméno, ale myslel jsem si, že se to týkalo právě nějaký té lokace, to nebo jako turistický nebo něčeho. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? They don't. Teď si poslechnu finský přízvuk v angličtině. To je Ilmo Koskela. Bude nám sám povídat. Saga Anderson. Are you two supposed to be here?
I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Mm-hmm, to bych si nespojil. Nebo, nedošlo by mi to. How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's tam se taky užiješ. Sauna da vihta. A variety of guided tours, hunting, fishing, hiking. Jako fakt poznáš, že ta hra je z Finska, jako. It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity. The Federal Bureau of Control. No need to worry, Bill. It's mostly for research purposes. Tady jsme ani úřad pro roku. Kde je název, mimochodem. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Ulla, Karjalan piirre. Close. My family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can gnaw right through a garbage can. That's all I've got for the moment. Prostě tak nějaká vole, to nic je prostě z toho, že jo, ze ztracenej, no, chodíš, chodíš klikat tady prostě. No a když jsme se něco dočetli, to je jako jasný, myslím, že tady jako nic dalšího není. Raccoons my ass. No, myslím, že jdeme dál. Tak čau, Koskela, Ilmo. Let's get to the murder side, Casey. Jsem ani zahleděl. A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. Co? Čemu se smál? No, ale tě, představu si jako, kde fasujou ty bundy, nebo kde mi vyrábí. Sign of Nightingale, but the page did place him at Cauldron Lake in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. After we find Nightingale, what then? I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monster monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Overlaps? Rituals? What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around, learn what this ritual is.
Což to je za hře? To byl budík, pardon. Asi vzhůru, takže v pohodě. Jsem vzhůru, no. A to bylo, my jsme si hráli s Leou, tak to byl budík. Jako, že až zazvoní, tak už jdeme spát. Cold case? Is that a Casey? Kids lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crimes. Snimali, but he really hates the movies. Jinak teďka vlastně jsme se dočkali, vlastně tady to jsou tyhle ty roztržené stránky, fungují jako upgradey, nebo platidlo pro ty upgradey. Je to vlastně docela nákladný a musíš hledat, opravdu, aby se jako mohl si něco vylepšit. Jo, to je vlastně jiný způsob vylepšování, jaký v téhle stíře máš. Tam máš nějakou rádovou písničku. Tak. Já vlastně jsem si myslím, nenabral mapu, větě. Jo, nabral, dobrý, v pohodě, jasně. Jo, akorát, že se chcete vrátit zpátky. Jo, já jsem tady tohle asi ne to. Jinak ta mapa docela glitchuje, musím říct. V tom ohledu, že ne vždycky zapisuje věci správně. Že jako už třeba najít věci prostě, nebo prozkoumaný věci tam pořád zobrazuje. Pojďme do Witch's Hut. Tady jsme samozřejmě byli, akorát, že bychom tady, ale tady zrovna tohle to jsem fakt neprozkoumal. Jasně. Can you come through the crime scene one more time, KC? Just in case. Honored. If anything comes up, I'll radio you. Já se vůbec jako nebojí, protože tady vždycky to mě jako imponuje. To já bych byl úplně jako v pytli z tohohle, že jo. Taky nejsem FBI agent, to je jasný. Děsivý, hrůza. Tady se jít nahoru, ale nejako půjdu po těch stopách. Tracks lead into the water. Where'd you go from here? I can feel something. A presence. Nightingale isn't far. To byla naplněná teda tady skřínka. Ty původní verzi, že jo, pak to byla jako odstraně update, myslím, byly baterky Energizer, ne? Jo, jo, ty původní byly Energizer, ano. What is that? These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. My flashlight burned the dark stuff away. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. No, můžeme doběhnout tady do safe house.
Ježišmarja. Se zbláznila fyzika, nebo to možná schválně. To se mělo popadat, no. This is the witch's hut. Okay. I found another page following up on a lead. Keep checking in. Roger. This fuse is busted. Vlastně nějaký zápisník, tak nebudeme úplně číst. Tady vezmeme nějaký náboje. Tady vezmeme další střípky. Střípky nějaký další knihy. Tak. Teda knihy tohoto papíru. Tak tady vezmeme tu fuse. This one looks good. People should really stop littering, though. Tak, jde dát zpátky. Tím vlastně aktivujeme teda ten safe house. Ne vždycky se to aktivuje takhle, jo. Mm-hmm. Někteří jsou aktivní, prostě někteří nahodíš generátorem, jo. To je jako různý. Tak. Jo, to září a svítí. My tam můžeme teda vlíst. A jsme v break room. Mm-hmm. Jo, klasika. Tohle to slouží pro ukládání, pro nějaký quick save a pro nějaký manual save. Pak je tady další stránka a můžeme se podívat. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Tak jasně, takže teďka my se musíme tady dát, aby se to posunulo v tom příběhu. Manuskript, můžeme profilovat tady Nightingale, co je ten overlap. Můžeme přeskočit teďka v tuhle chvíli. Myslím, že jo. Jasně. Tak, jasně. Tak, jasně. From the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. So many boxy, that's a další jako vlastně další případ. Casey moving lunchbox out here can't be a coincidence. A už se vlastně začíná zaplňovat celkem, pak vlastně mezi tím jako jdeš. Tak tady dáme ty věci. To jsou teda z Cauldron Lakeu. Takže to je tady. A tady si nepřečte o tady Cauldron Lake. Tak. Tady vlastně může částečně trochu jako trackovat, co se všude našel všechno, jestli máš. No, ale my jsme museli vrátit zpátky. To znamená, máme nějaký. Ne, teďka nemáme žádný. Manuskript. Jasně. A teď já jenom přemýšlím, jestli jsem někde něco zase nevynechal. Jasně, musím udělat rituál. A tady mám takový pocit, že musíme tady někde v tom příběhu Cult of the Tree. Ne, tady nemáme nic. Já se musím jít k té desce, mám takový pocit, no uvidíme, počkej, já tady vezmu věci. Tak, můžeme tady rychle uložit klidně, tak já tady ten quick save použiju. Tak. Jasně, to je witch's hut, jenom to přečte. A teď, ale já mám fakt pocit, že teďka tady opravdu já jsem něco přehlíd a měl by nám to říct, co s tím se děje. Vlastně možná, ne, možná až tam dojdu. Tak. Jo, ale já jsem měl jít vlastně dolů, já jsem blbej. Pardon. Já jsem měl jít tady dolů. Můžu tam dostat rychleji. Teď si myslím zabojím poprvé. Aspoň myslím. Možná ne. Tak, tohle je ta deska. Jasně. Akorát, že tady je ta díra. A tady právě já jsem se myslím jako zaseknul poprvé trošku. A chluk jsem řešil, ale to je právě spojený s tím, že my jsme tady něco netrignuli. To nebylo úplně takový, jakože úplně jasně daný, tyjo. Počkej, cases, ale cases já už tady mám. To je background case. Jo, ale who left these, ne.
Já si to nepamatuju. Kam to nic? A tohle jsi nemohl proklikat, jak jsi tam měl tu možnost teďka předtím na té desce, na této tý velký. Teď už se to změnilo, ty jsi měl nějaký ten případ. Ne, tenhle ten ne, já jsem měl, promiň, ještě omlouvám se, tady, já jsem měl tohle, taky ne? Ne, ale tady jsou ty, jasně, tady to jsem potřeboval najít. To jsou ty stránky teďka tý, no a teď mi potřebujeme ten rituál, tady, to je ono, tady. A tady jsem se právě zasek, na tomhle, i teď jsem to hledal. A tohle vlastně jako je potřeba, protože ty víš, že máš to srdce, že ho máš strčitou dírou, ale vlastně nepromptnul si, jak se k tomu srdci dostane, jako kde je, že jo. Ale že to bylo taky jako blíž. A teď se to? Ne, nezaseklo se to, ale tam ještě jednu. Ty jo. Když se nějak úplně zaseklo. No, ale to je nějaký. To je to, co to nějak teda nechce hejbat. Až teď, no. Jo, počkej, ne, to je. Tak. Jasně. Cítě takový divoký trochu, no, tady. Tak budeme profilovat Nightingale, kde má to srdce. Jasně, kde je to srdce? Je to tady, tohle je takový prostě zdlouhavý trochu, no. Tam můžu přeskočit asi, viď, on to prostě pak řekne, že je v tom General Store nahoře, on sám odemkne. To je to, jak ho tam našli ležet, že jo, tak tam prostě v lednici. Tak. Ale my už to stejně asi nestihneme. Máme jako, za sebou asi hodinku a půl, tak je to spíš na zváženou, jestli někdy nepokročíme v nějakém živém vysílání, jo. Třeba i s možností odbavit přesně nějaký dotaz diváků. Rozhodně jsme to jako nakousli, ale je vidět, že ten rozjezd je prostě pozvolnější, protože ta hra, jak jsi říkal, je delší. Jo, určitě. A jako vlastně sotva se to naplno rozbíhá. Já myslím, že nejlíp to ilustruje to, že máme za sebou nějaký 90 minut, byť na začátku jsme samozřejmě si povídali a nepustili jsme se rovnou do hry. Ale že jsme jen třikrát vystřelili nebo něco. Zatím, a já teďka neříkám, že jako Alan Wake má být nějaká strašná střílečka nebo něco takového, ale jako rozhodně je to jako pozvolný. Teďka se vlastně jako schyluje k první velký akci jako k bossovi, že my půjdeme potom Nightingaleovi, až odevřím ten overlap, tak teď to bude takový jako psychedelický, transformace prostředí, obíhačky nějaký, jo, střílení a tak dál. Takže to tady vlastně jako teďka přijde, nějaká první taková jako větší akce a jo, ten prostě začátek je takový hodně povídací, vyprávěcí, no. Tak tolik asi k tomu, na dobrá, tomhle místě. No tak chvíli. Díky, že jste vydrželi, pokud jste vydrželi, nebo se proklikali minimálně na konec toho videa, který v našem podání je trochu netypický vzhledem k okolnostem, ale snad to alespoň pro tuto chvíli vynahradí skutečnost, že nejsme schopní i hned nabídnout prostě stream v tom nejbližším možném čase a jak už zaznělo na začátku a teďka těsně před koncem, třeba se naskytne příležitost se k tomu vrátit, když tomu bude odpovídat a sledovanost a nějaká poptávka z vaší strany. Tak já taky moc díky, že jste tady byli, sledovali, doufám, pište komentáře, klidně rád odpovím na nějaké vaše dotazy a brzy zase u nějakého videa na viděnou. Mějte se hezky. Ahoj.